to víš? Nestoj tě tam, pomeň. Ne, to ne, právě, ale já tady nemám žádný papír, kutičku, ano? Pojď. Děláš prdel, ty vole.
Vemena, ty vole. To jsou dementi, ty jo. Tak ty vole, kdo tam minutu to tam odkopávali od brány. A pak je z toho penalta. Mi jebne. Nevím. Já teď nemůžu komoušit, jako ty máš požadavky. Na. Ale to je to nejmenší. Odsem, já ti to dám. Thank you.
¡Gracias!
Hey, Nadia!
Nebrbni komouši. Tato, co to je? Let's go.